Dobrý den, jmenuji se Martina Boušková a jsem z realitní kanceláře Remax G8. Ráda bych vám nabídla prostorný světlý byt 3+1, který se nachází v obci Přesletice na samém okraji Prahy 9. Přesletice se rozkládají v sousedství Prahy Vinoře, asi 15 km severovýchodně od centra Prahy. Vítejte. Okolní příroda vám nabízí mnoho využití pro strávení vašeho volného času. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě zavolat na uvedené telefonní číslo. Už se na vás moc těším.